Aleš Panáček, fyzikální chemik působící na Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Úspěšný projekt o překonání bakteriální rezistence kombinací antibiotik s nanočásticemi a sloučeninami stříbra řešil ve spolupráci s přednostou Ústavu mikrobiologie Olomoucké lékařské fakulty. V rámci projektu jsme se zabývali možností překonat bakteriální rezistenci vůči antibiotikům. Jinými slovy, snažili jsme se obnovit účinnost antibiotik pomocí nanočástic stříbra. Dlouhodobé nadužívání antibiotik přineslo stoupající odolnost bakterií a hrozící ztrátu schopnosti léčit bakteriální infekce. Stříbro se pro své antibakteriální účinky používalo k léčení už před staletími a fakticky bylo jeho užívání nahrazeno právě antibiotiky. To je stříbro ve vodě. Spíš než by se nanočástice aplikovaly přímo, tak je možná na začátek snažší cesta je kombinovat se stávajícími antibiotiky, které se využívají v léčbě bakteriálních infekcí. Výhodou společného účinku nanočástic stříbra a antibiotik je silný násobný účinek antibakteriální. To znamená, že v kombinaci tyto dvě antibakteriální látky působí při extrémně nízkých koncentracích, ale pořád velmi účinně a efektivně. A navíc velmi efektivně působí i vůči právě rezistentním bakteriím. To znamená, že nanočástice stříbra ve velmi nízké koncentraci umí obnovit účinek antibiotik. Vědci z Univerzity Palackého nejprve zkoumali antibakteriální účinnost samotných nanočástic stříbra. Důležité však bylo sledovat i vedlejší účinky. Kromě antibakteriálního efektu jsme také posuzovali cytotoxický vliv nanočástic stříbra v kombinaci s antibiotiky vůči lidským buňkám. A tam jsme dospěli k závěru, že koncentrace, které jsou velmi účinné vůči bakteriím, jsou zcela neškodné vůči lidským buňkám, což je zásadní pro případné budoucí využití třeba v medicíně. Dalším problémem však bylo najít způsob, jak zabránit, aby se bakterie nebránily účinkům nanočástic stříbra podobně, jako se brání účinkům antibiotik. Nanočástice stříbra totiž ztrácejí svůj antimikrobiální efekt, pokud se začnou shlukovat ve větší částice, agregáty. A tady je největší přínos výzkumu, podle kterého lze rezistenci překonat přidáním látek, které potlačují tvorbu a uvolňování flagelinu. Tyto látky jsou obsaženy například v kůře granátového jablka. Zjistili jsme, že produkci bakteriálního flagelinu lze potlačit. A k našemu překvapení jsme zjistili, že to lze provést velice elegantně pomocí přírodních látek. Připravili jsme si extrakt granátového jablka, ten jsme přidali k nanočásticím stříbra a zkoušeli jsme, zdali tahle ta kombinace překoná bakteriální rezistenci vůči nanostříbru. A přesně tak se stalo. To znamená, že v ten moment, kdy bakterie nebyly schopny produkovat bakteriální flagelin, nebyly schopny se bránit účinkům nanočástic stříbra. Tady vlastně vidíme na tomto agaru bakterii Escherichia coli, kdy tuhle bakterii jsme vystavovali opakovaně subinhibiční koncentraci koloidního stříbra, čili nanočásticím stříbra v jednotlivých krocích. A následně jsme vždycky u každé potom té bakterie hodnotili, jestli je citlivá či rezistentní vůči tomu stříbru. Takže de facto opakovaná expozice bakterie koloidnímu stříbru samozřejmě v subinhibičních koncentracích, tak způsobila, že ta bakterie se přizpůsobila, začala produkovat flagelin, který pospojoval nanočástice stříbra do agregátu a tím to přestalo fungovat. Naproti tomu, když jsme přidali ten inhibitor, čili extrakt z granátového jablka, tak ten zablokoval ten flagelin a tím vlastně se účinek znovu jako objevil. Tento převratný objev byl zveřejněn v časopisu Nature Nanotechnology. Objevený mechanismus přitom vědci považují v době globální antibiotické krize za skvělou zprávu. A já jsem opravdu přesvědčen, že to je největší problém ve zdravotnictví. Stoupající odolnost bakterií, hrozící ztráta schopnosti léčit bakteriální infekce a že to není problém jenom medicínský, to je prostě problém celé populace jako takové. Dokonce v podmínkách in vitro víme, že nanočástice stříbra umí obnovit jako mávnutím kouzelného proutku účinek antibiotik, která už jsme ztratili. Výzkum nyní bude pokračovat testováním účinků na zvířatech. V současné době je tady otázka, jestli náhodou nejsme na konci antibiotické medicíny.
já věřím, že pokud na jejím konci jsme na tom začátku, takže se nám to zase znovu podaří nějakým způsobem obnovit a možná k tomu pomůže i náš výzkum na koloidním stříbru. Věřím, že nanočástice stříbra budou možným lékem, který bude zachraňovat lidské životy.